Přeju příjemný, pěkný večer všem, kteří zůstali až do konce. A chtěl bych vás pozvat na poslední prezentaci dnešního dne, která bude mít název Use of Software Tools Newly Developed and Provided by the European Commission. Volně přeloženo se bude jednat o prezentaci, která nám bude říkat něco o tom, jaké jsou k dispozici nové softwarové nástroje, které můžeme používat, a to tady v tom nadpise už chybí, k predikci toho, co se může stát, nebo co může být následkem závažných havárií. Nevím, jestli jste o tomto pojmu někdy slyšeli, ale bude se jednat o softwarové nástroje, které dokážou predikovat účinky výbuchu nebo úniku toxických látek, nebo například nějakého požáru, tepelného toku z nějakého požáru. Toto téma vypadá na první pohled, že třeba není moc řešené v Evropské unii, ale je to přesně naopak. Týká se to v současnosti asi 13 000 chemických podniků. A když jsem tam v té prezentaci napsal nově vyvinutých, to znamená, že jsou i nějaké staré, tak tato koncepce vlastně vzniká zhruba od roku 1976, kdy vlastně po tom, co se stalo několik závažných havárií, které měly následky na zdraví a životy osob, majetku jejich, ale také hlavně životního prostředí, se Evropská komise rozhodla, že celou tuto problematiku začne řídit centrálně direktivou, kterou nazvala SVESO podle místa vlastně jedné z těch závažných havárií, kde došlo k úniku nebezpečné chemické látky. A cílem celé té direktivy je prevence závažných havárií nebezpečných chemických látek a limitace nebo snížení následků pro člověka, životní prostředí a majetek. Tak to vypadá velice pěkně, ten cíl je v podstatě, bychom mohli říct, velice jasný. Problémem je v tom, že těch členských států Evropské komise je hodně a ta Evropská komise přesně neřekla, jakým způsobem se toto má implementovat do jednotlivých podmínek členských států. Takže potom je ještě druhá organizace, která nějakým způsobem se snažila vyhodnotit, jak to proběhlo. A vlastně, když se podíváte na jednotlivé ty body, tak zjistíte, že to vlastně celou tu direktivu nějakým způsobem, můžu říct, laicky pochválila. To znamená, že všecko, co dělali během tohohle šetření, ty členské státy Evropské komise, dopadlo dobře. Všechny bezpečnostní zprávy a dokumenty vlastně byly v pořádku, existují i regulační orgány, které jsou za toto zodpovědné, mají k tomu teda software, metodiku, mají k tomu i nějaké nástroje legislativní a my se podíváme na to, jak je to vlastně ve skutečnosti. Takže toto byl vlastně jenom jakýsi úvod celé té problematiky. Takže proč používat softwarové nástroje? Dalo by se to dělat i jinými způsoby, ale bylo by to velice těžké. Představíte-li si, že třeba takový výbuch nebo únik toxické látky obnáší několik desítek, možná i tisíc parametrů, které je nutné zvládnout pro výpočet, abychom věděli, kam ta tlaková vlna na čele toho výbuchu třeba dojde nebo koncentrace té toxické látky, tak budeme potřebovat spoustu informací. Ty informace potom mají jasného zákazníka. Je to bezpečnostní zpráva nebo obecně hodnocení rizik, je to územní plánování, to stojí většinou na druhé straně, a potom je to havarijní plánování. To znamená, když se něco stane, tak jakým způsobem mají potom zasahovat složky třeba hasičského záchranného sboru nebo lékaři, kam až můžou a kde už třeba zemřou. Takže jsou to většinou velice důležité věci, které se tady tímhletím způsobem dají ovlivnit. To land use planning znamená územní plánování. Emergency planning je tedy havarijní plánování a safety report je potom zpráva, která má pomoct tady těmto dvěma k tomu, aby se ta havárie nějakým způsobem dala zvládnout po tom, co nastane. Naším úkolem teda v této části projektu bylo projít si co nejvíce zemí, ať už teda členů Evropské komise, na které se ta direktiva vztahuje, anebo taky i ve světě a podívat se, jestli mají nějaké nástroje, kterými jsou schopni tady toto modelovat. Ten výběr není náhodný. Vlastně jsme si vybrali země, které jak z hlediska historie, tak z hlediska třeba těch závažných chemických havárií mají s tuto problematikou už velkou zkušenost, nebo se tam třeba jedna a více těch závažných havárií stala. Vidíte, že jsou to velké země jako Kanada, Spojené státy, Australské společenství. Z těch evropských zemí jsme si potom vybrali ty státy,
u kterých jsme věděli, že nějakým způsobem budeme schopni toto najít. To znamená ze severských zemí Norsko, Švédsko, Finsko, potom je tu Spojené království Velké Británie, je tu Španělské království, Francie, Itálie, Řecko. Umíte si představit, že je velice hezké na té mapě, to je velice hezky vypadá. Problém je, že většina těch zemí má všechny tyto metodiky, anebo třeba i software ve svých národních jazycích. Takže si můžete představit i to, že jsme se stali v průběhu řešení prvního roku toho projektu takový malí lingvisti, kteří se snažili nějakým způsobem dešifrovat, jakým způsobem je to v těch zemích popsáno. Když bych vzal jenom ten maličký střípek, o kterém mám prezentovat dneska tady, to znamená o těch softwarových nástrojích, tak výsledkem bylo, když jsme si prošli všechny ty země, že je pouze 8 zemí z těch 18, které byly na tom slajdu, které nějaký softwarový nástroj mají. Pod tím nástrojem si můžete představit nějakou architekturu, ve které je implementovaný třeba model, který umí predikovat množství látky v kilogramech, nebo můžete si potom představit, že tam je i rozptylový model, můžete si představit, že jsou tam pak další modely, které třeba dokážou předpovědět po iniciaci tu rychlost šířící se tlakové vlny, nebo účinek té tlakové vlny, nebo třeba koncentraci té toxické látky, nebo ten tepelný tok. Takže jsou to docela složité nástroje. Překvapivě jsme zjistili, že ve své legislativě tady toto nemá implementováno, když jsem řekl, že 8 to má, tak těch zbývajících 10 zemí, které jsme oslovili a které jsme ne všechny, ale většinu z nich navštívili, anebo se s nimi skontaktovali, a zjistili jsme, že je můžeme rozdělit do takových základních dvou skupin, ty modely, které mají k dispozici. A vlastně tím rozdělit i takový svět výpočtový, který jsme potom používali dál při řešení toho projektu. Jedni z nich mají takzvaný deterministický přístup a druzí mají probabilistický. Deterministický znamená, že do toho programu dám fyzikální veličiny, jejich jednotky a zase mi vyjde fyzikální veličina a jednotka. Tak třeba pro ten výbuch tam zadám například, jaké je množství té látky, jaká je tvarná doby, jaké jsou třeba charakteristiky terénu a další věci okolo. A potom dostanu hodnotu třeba 10 megapaskal. Tak to je deterministický přístup. Ten probabilistický, to je velice, řekl bych, odlišné od toho prvního. Toho vůbec nezajímá, jaké fyzikální veličiny a jednotky dám do toho modelu, ale zajímá ho pouze pravděpodobnost, s jakou ta událost může nastat. Je to úplně jiný svět. Pravděpodobnostní. Takže výsledkem toho modelu bude třeba, že pravděpodobnost toho, že dojde k další závažné havárii, je 10^-4. Jednou za 10 000 let. Takže jsou to takové dva velice odlišné přístupy, které jsou rozházené mezi všemi těmito zeměmi. A naším úkolem teda bylo podívat se na to, jakým způsobem k tomu ty jednotlivé země přistupují. To je docela velká práce, protože si představte, že těch 8 zemí používá teda rozhodně více než 8 softwarů, je jich třeba 29 a ještě navíc jsou to ty pravděpodobnostní, jsou to ty deterministické, některé země třeba mají kombinovaný. A i kdybyste všechny ty softwary dokázali nainstalovat, všechny jste je dokonale pochopili a všechny jste je začali používat, tak je problém v tom, že většina těch zemí nemá definováno, jakým scénářem se má řídit ta závažná havárie. Tak je to něco, co se nedá predikovat, je to i vlastně v definici té závažné havárie, že je časově a prostorově neohraničená, mimořádná událost a pak to pokračuje dál, takže je to velice těžké. Takže první, co bylo zjištěno a co je jako velice velký kámen úrazu, je, že neexistují vlastně nějakým způsobem definované scénáře, podle kterých se ty závažné havárie mají počítat jednotně pro celé to společenství, které jsme posuzovali. Teda ani v České republice samozřejmě. Potom, i když už byste měli ty scénáře, tak je velice těžké nebo skoro nemožné najít to, co je LOC, to je jako level of concern, jako nějakousi úroveň, která je potřebná k rozhodování pro ty frekvence, které je potřeba k tomu pravděpodobnostnímu přístupu. Takže když už byste měli ty dvě věci, tak pořád ještě je tam hodně věcí, které třeba nebudou k dispozici. A i kdyby byly a všecko se vám podařilo, tak potom vzniknou dva takové hlavní problémy na konci celého toho průzkumu. A to první je, že stále roste populace nebo její hustota v okolí těch podniků a zároveň developeři chcou stavět jednak, myslím, že se tomu říká odborně cílové systémy nebo taky zranitelné systémy, to znamená třeba školy, školky, ale i obchodní centra a další věci.
A ty se přibližují stále více těm podnikům, kde se ty chemické látky vyskytují a kde se s nimi nakládá. A taky druhý velmi důležitý aspekt, i kdyby jsme teda všechny ty modely zvládli úplně dokonale, je, že se stále více generují nebezpečné chemické látky. V každé minutě by se dalo říct, že je další a další. A to ty modely třeba nedokážou nějakým způsobem postihovat. Takže vy vlastně, když byste chtěli modelovat, můžete, ale jenom vesměs velice omezené množství těch látek, většinou čisté. A když sloučeniny, tak jenom velice jednoduché. A těch sloučenin přibývá a přibývá těch čistých látek taky. Takže to jsou všecko vstupní údaje pro to modelování. A i kdybyste přes tohle to všecko prošli, tak je tam ještě další zádrhel. A to, že kdybychom si vzali třeba tu toxicitu těch chemických látek, ať už pro životní prostředí nebo pro člověka, tak existují různé kritéria, které stanovují, co se tomu životnímu prostředí nebo člověku stane. To je velice zajímavé v tom, třeba tady je letální dávka nebo letální koncentrace, která zabije 50% té látce vystavené populace a končí to až nějakou takovou jednoduchou veličinou, kdy třeba člověk pracuje a po 8 hodinách práce začne pociťovat nějakou nevolnost nebo třeba může dojít k něčemu horšímu. A když se podíváte na to, co nás nejvíce zajímá, z hlediska třeba toho územního plánování, jak blízko můžeme těm chemickým podnikům stavět, tak je to ve škálách 250 až třeba 3,5 kilometrů. Takže vy vlastně použijete úplně identický program, úplně identickým scénářem, budete modelovat tu stejnou látku, ale třeba ve Francii vám vyjde, že můžete kolem toho chemického podniku stavět do vzdálenosti 250 metrů a třeba v Itálii až 3,5 kilometrů. A je to pořád stejná direktiva, pořád stejná věc. Pořád to říkám proto, že Česká republika nemá nějakým způsobem tady tuto oblast postiženou. Vlastně cílem celé té části toho projektu je navrhnout nějakou koncepci pro Českou republiku. Takže si vlastně můžete vybrat mezi hraničními body 250 až 3,5 tisíc metrů. Když už by se vám podařilo dohodnout se na tom kritériu a budete vědět, že třeba se rozhodneme jako správní bezpečnostní inženýři anebo lidé, kteří jsou svědomití, že nastavíme to nejpřísnější kritérium, a bude to to, kdy se může stavět třeba jenom do těch 300 metrů, tak ještě existuje další zádrhel a ten je, že když bychom toto do těch modelů potom zadali, to znamená ty limitní množství, tak a použili jsme teda všechny ty modely, které jsem jmenoval, těch zemí té Evropské unie a porovnali ty výsledky mezi sebou i pro nějaký konkrétní scénář, který si třeba zvolíme, tak zjistíme, že ty výsledky budou velice odlišné. Myslím si, že to není překvapivé, možná byste si to mohli tipnout už na začátku a nemuseli bychom to třeba nějakým způsobem rok zkoumat. Co je ale zajímavé je, že se to dá učit i kvalitativně, i kvantitativně. To znamená, že my teď nejenom, že víme, že jsou odlišné, ale víme třeba, jak moc se od sebe a které se od sebe liší. To je hodně důležitý parametr pro výběr třeba toho budoucího softwaru, který by Česká republika měla používat, protože tady vznikne taková první otázka, jestli třeba použít nějaký jednodušší software, který bude ovládat úplně každý, anebo je s tím mít problém a tím pádem se nedopustíme moc chyb a ten výsledek bude nějakým způsobem použitelný. To je třeba ta praktická část. A nebo použijeme ten nejlepší možný, v uvozovkách nejlepší možný a nejpřesnější a s nejsprávnějšími výsledky software, který však třeba bude umět používat jenom jeden člověk. Takže to je první věc, který nám teda bude postihovat tu křivku a bude to třeba všecko sedět mezi sebou. Když už bychom i tohleto všecko překonali, tak ještě je tam jeden maličký krůček, že ten software může dávat výsledky, které nemají nic společného s realitou. A to je to asi nejdůležitější ze všeho. To znamená, že je nutné pozbírat a jedním z částí toho projektu bylo vytvořit databázi nějakým způsobem už proběhlých závažných havárií, ale tam se strašně těžko určuje koncentrace nebo třeba dopad výbuchu, asi bychom zvládli, ale některé další parametry by byly velice obtížné. A nebo potom nějakých dobře definovaných experimentů, třeba v malém nebo středním nebo velkém měřítku. Problémem těch experimentů je, že většinou probíhají za přesně definovaných podmínek, ale jenom těch podmínek a žádných jiných. Takže tady na tomto příkladu třeba v roce 2015 a 2016 probíhaly experimenty v Nevadské poušti, kde se hodnotil třeba únik chloru, bylo to 2 tuny chloru a 1 tuna třeba amoniaku. A potom pro konkrétní podmínky stability prostředí ve spodní mezní vrstvě atmosféry
se sledoval, jakým způsobem se ten obláček bude šířit, jaký bude mít tvar, jaká bude koncentrace v čase na konkrétním místě a dalších desítky parametrů. Když bychom potom porovnali výsledky tady toho modelu pro různé směry, ať už vertikálně nebo horizontálně, to je pouze jeden jediný model pro jednu jedinou látku. A použili některé z těch vybraných softwarů z té Evropské unie, tak zjistíme, že se překvapivě některé z nich budou blížit tomu správnému výsledku. A když bychom potom pátrali, proč tomu tak je, tak zjistíte, že ve zdrojovém kódu toho programu je přímo ten rozptylový model, který odpovídá přibližně anebo je hodně blízký těm podmínkám rozptylovým, které byly během toho experimentu. A ty, které jsou tady třeba jinou barvou a jsou vzdálené tomu správnému výsledku, který je tady tou černou čarou, to znamená to, co bylo opravdu změřeno v tom konkrétním experimentu a potom to, co bylo predikováno, tak zjistíte, že on tam má trošku jiný rozptylový model, ale vůbec neznamená, že špatný. Může to být rozptylový model jenom pro jinou třídu stability, jiný proudění větru třeba a podobně. Takže je to velice těžké. Takže v závěru toho prvního roku řešení jsme vlastně přišli na to, že máme nějakých 8 klíčových otázek, které je nutné zodpovědět před dalším krokem, které jsou vyjmenované tady. Snažil jsem se některé z nich nadstínit. Určitě je velmi důležité vytvořit ten validační základnu všech těch softwarových produktů, které jsou, a zároveň zjistit, jakým způsobem fungují. Umíte si představit, že většina z nich je licencovaných. A tím pádem není až tak jednoduché se dostat třeba k tomu zdrojovému kódu. Jakým způsobem zjistit, jak počítají. Manuály jsou v národních jazycích, tak v řečtině vám přeju hodně zdaru. Asi to není, nebo ve finštině třeba. To jsou takové jazyky, které jsou docela obtížné. Takže to je jedna věc. A druhá třeba je, jestli udělat teda všeobecný software, kterém budou všichni rozumět, to jsem se snažil nastínit do 4. slajdu, ale který zase nemusí být až tak přesný a správný, aby mohli ti odborníci mezi sebou, ať už v území České republiky, anebo třeba i v rámci té Evropské unie, nějakým způsobem mezi sebou ty výsledky porovnávat, anebo použít třeba CFD modelování, které je třeba velice obtížné a v těch měřítcích několika třeba desítek kilometrů by bylo až skoro nemožné nějakým způsobem získat všechny data, které je potřebné k takovému výsledku, ale najít nějaký kompromis, něco mezi. A potom je taky velice důležité, jakým způsobem se postavit k těm místům, kde je teda velmi vysoká hustota a zalidnění, kde je hodně lidí, v blízkosti těch chemických podniků a mezi tím, co se nazývá to územní plánování. Jsou to dva nějaké zákony, které stojí vedle sebe, oba dva třeba ta Evropská unie považuje za velice důležité, ale je to taková bitva, která třeba tady tímhletím způsobem může být nějaký buď přivrácena na jednu stranu nebo na druhou, nebo může k tomu řešení alespoň pomoci, alespoň trošku částečně. Potom je taky důležité se zamyslet nad tím, když budeme nějakým způsobem ty softwary používat, jestli používat ty nejpravděpodobnější nebo nejhorší možné scénáře, nebo jestli se zaměřit i na ty scénáře, která nikdy nenastanou, ale když by nastaly, tak vlastně můžou srovnat se zemí velkou část populace, třeba pad meteoritu nebo letadla nebo něco podobného na ten chemický podnik. A potom se zamyslet nad tím, když by se nám nepodařilo nějaké data získat do těch softwarových nástrojů, tak jakým způsobem je získat uměle, tak aby byly validovatelné a věrohodné pro použití v těchto podmínkách. A samozřejmě to nejdůležitější, to jsem zapomněl říct během celé prezentace, je, že vždycky je strašně těžké u tady těchto modelů a u toho modelování nějakým způsobem stanovit neurčitost toho modelu, ať už z hlediska meteorologických podmínek a dalších věcí. To znamená, že je velmi těžká validace, i když bychom měli ten software a věděli jsme o něm všecko, a i kdyby jsme měli k dispozici velmi dobrou databázi těch proběhlých závažných havárií, a i kdybychom dokázali nějakým způsobem tyto věci spárovat dohromady, tak pořád je tam neurčitost, kterou je třeba tady v tomto počítat. Takže to je jenom tak na úvod. Vám děkuji za pozornost. A přeju příjemný zbytek večera. Počítáte teda, že v rámci nějakých softwarových nástrojů budete dělat napojení softwaru přímo na integrovaný záchranný systém? No, ono je to tak, že ten integrovaný záchranný systém vlastně svým způsobem, hlavně teda hasičský záchranný sbor, který je součástí, nějaké své softwary má. Jmenují se třeba Rozex, Terex, takže jsou jako kdyby dostupné tyto softwary.
ale nejsou legislativně ukotveny v podmínkách té České republiky a navíc je těžké je srovnávat s těmi ostatními, nějakým způsobem je baselineovat s těmi ostatními v Evropě. Takže ty výsledky, které oni používají, tak oni už ho mají, jako kdyby implementovaný, ale je otázkou, jak moc je validní třeba. Oni ho mají spíše, nebo si představte, že to je nějaký rychlý odhad, nějaký inženýrský odhad, že tam v rychlosti za minutu nasázíte nějaké hodnoty a během 2 minut vám to zase řekne, že to hasičské auto nesmí být blíž než 30 metrů. Ale kdybyste to třeba počítali pak CFD modelem, tak zjistíte, jako kdyby, že to auto může být až 500 metrů, anebo naopak, že už je skoro mrtvé. To se třeba taky stává. Jsou vlastně, tady jsem našel i takové zajímavé, spíš smutné případy, že šli zasahovat, nebo hasičský záchranný sbor šel někam zasahovat, tím softwarem si to odhadnul, vyskakali z auta a ne všichni umřeli. Nebo protože tam unikalo CO a špatně se to vypočítalo. Tak to se asi jako v médiích jako moc neobjeví, ale jsou i takové případy. Takže toto dává ještě jako kdyby punc tomu, že by se to mělo dělat pořádně. Oni už je teda mají. Počítáme i s tím, že kdyby jsme na nějaký nový software přišli, nebo jsme ho jako kdyby implementovali v podmínkách té prevence, tak by ho mohli určitě používat. Otázkou je, jak moc by byli schopni ti stávající, protože je to třeba obtížné. Na vstupní parametry, rozhodování a takové věci. Představte si hasiče, který řídí auto a teďka má vyskočit a dělat CFD model. No tak by to bylo asi náročný, no. Jsem překvapený, že takováhle událost noviny nezajímá, protože ty většinou jdou po krvi. Ale dobře, další otázka je, jestli pracujete se systémy vyvinutými v rámci Evropské komise Joint Research Centra v rámci služby Emergency Management Services pod programem Copernicus. Jo. Tak jeden z těch softwarových produktů, který vlastně byl v rámci toho posuzování, se nazývá ADAM a to je přímo produkt Joint Research Centra ISPRE v Itálii, který měl jakoby posloužit jako software, ke kterému se všechny ostatní budou dále vztahovat. Takže by to byl jako kdyby software, kterým, ať už ty ostatní jsou lepší nebo horší, by se to vždycky propočítalo a ty ostatní by se s tím potom porovnali. Problémem je to, že ten systém byl vyvinut tou ISPRou a tom Joint Research Center v ISPRE v Itálii, ale od loňského roku přestal by ten výzkum podporován. Takže teďka hledají někoho, kdo by ho finančně podpořil a někoho, kdo by třeba v tom byl rád pokračoval, anebo alespoň nějakou skupinu, která by se na tom chtěla podílet. Takže to, i toto je důležité říct, že to je smutné, ale ekonomicky je to velice závislé tyhle ty věci. Dobře, děkuju. Dáme ještě poslední dotaz. Když jste koukal na ty modely a porovnával jste mezi sebou, byli jste vlastně schopni odlišit u těch, zejména těch lokálních modelů, vlastně jakým způsobem je integrovaný ten terén v tom modelu? No, jako, ano. V těch integrálních modelech, jak jste to nazval, je to vlastně dané jenom jednoduše tím, že si musíte zvolit v tom modelu přímo třeba do jaké výšky sahá ten terén. Není tam žádná specifikace bližší toho, jestli se jedná o půdu, jestli se jedná o skálu nebo nějakou budovu. Jsou to třeba úrovně tráva, kolena, něco, co je jako budova z obvykle zastavěné oblasti. To jsou takové zajímavé formulace, ale je velice těžké potom zjistit, co se v tom modelu doopravdy skrývá, protože jsou to takové semi-kvantitativní, neurčité, jako kdyby specifikace, pod kterými si každý může představit, co chce. A když potom děláte třeba nějakou citlivostní analýzu, tak paradoxně zjistíte, že tam, kde je tráva a čekali byste, že ten rozptyl bude probíhat velice jednoduše, z nějakého záhadného důvodu třeba ten model vychází lépe než model, kde by byla zastavená budova. Kdyby člověk čekal, že ta budova třeba ten rozptyl jako kdyby zastaví. Takže u některých těch modelů nejenom jako kdyby, že jsme schopni to rozlišit a člověk tam má i obrázek, jak to vypadá, ale dávají třeba podezřelé výsledky to, protože člověk neví, co se uvnitř skrývá. Je to proto, že jsou ty softwary z velké části komerční a není možné jako kdyby zjistit, co tam doopravdy je. Nevím, jestli jsem to nějak popsal. Já myslím, tak že se to dalo výborně. Děkuju moc. Jo. Tak jo, děkuju.